Ahoj, já jsem Izmy, Lukáš Veselý. A v roli jakéhosi kurátora jsem připravoval výstavu o herním vývoji v našem regionu Jižní Moravy. Výstava 30 let herní tvorby na Jižní Moravě se odehrává tento měsíc od začátku října do konce na Malinovského náměstí v Brně. Snaží se ukázat, že město Brno vždycky bylo, je a doufám i bude městem herního vývoje. Ta výstava je vlastně jakýmsi historickým snímkem, co se tady vlastně dělo za posledních 30 let a co se tady aktuálně děje. Je rozložená do 14 panelů, který tady vidíte za mnou, s tím, že kategoricky jsme ji rozdělili nějakou historii, současnost, aktuální příležitosti pro veřejnost a zahrnuli jsme do toho třeba i vzdělávání. Původní impuls na tuhletu výstavu přišel z Jihomoravského kraje, kde na konci loňského roku, kdy jsem zastával pozici koordinátora v herním klastru, za mnou přišel tehdejší šéf tiskového odboru Jihomoravského kraje, jak vlastně by mohli jako kraj podpořit nebo zpropagovat tady ten herní vývoj. Potom s Jakubem Bedečem jsme vlastně došli k závěru, že asi nejlepším začátkem takové potenciální spolupráce do budoucna bude takováhle výstava. Ta výstava měla od začátku různé podoby v diskuzi, ale jak to tak bývá, asi nejen v herním vývoji, ty představy a výsledek se nakonec několikrát proměnily. Ale myslíme si, že aktuální stav je dostatečně reprezentativně důstojný obrázek toho, co se tady v Brně děje. Na výstavě spolupracoval teda Jihomoravský kraj, který vlastně zajistil instalaci těch panelů, finančně ho podpořilo město Brno a realizaci si vzal na starost herní klastr. Pro nás byla zajímavá spolupráce s městem Brnem, protože zde běží už, myslím, třetím rokem dotační program pro kreativní Brno, který vlastně financuje nebo pomáhá financovat projekty z kulturně kreativních odvětví, kam právě spadá i herní vývoj. Herní klastr už vlastně loni úspěšně tuhletu dotaci získal na výstavu z herních nebo herních prací středních škol a potom následující festival, to byl Kompas a Lektvar. A letos jsme vlastně přišli s tím, že bychom tuhletu výstavu spolupráci s Jihomoravským krajem zafinancovali z tohohle dotačního programu. Bylo hrozně zajímavé studovat ty historické prameny. Bylo to jako králičí nora v Alence, protože opravdu těch materiálů a souvislostí historických je strašná spousta. Velký dík patří Vision Game, protože jejich archiv prostě poskytoval asi nejlepší databázi tady těch všech informací, které jsme čerpali. A je jasný, že nakonec do té výsledné podoby se nemohlo dostat úplně všechno. Takže samozřejmě omlouváme všem vývojářům, jejich projektům, případně studiím, který se bohužel do té výstavy nedostali, ale snažili jsme se pokrýt a opravdu udělat takový průřez všeho nejdůležitějšího, co se tady odehrálo nebo odehrává. V té kategorii historie to jsou studia, která už zanikla, některá z nich samozřejmě trvají dál. A z těch aktuálních studií jsme se snažili vyzdvihnout ty, které mají nějaké větší úspěchy, ať už u nás v Česku nebo ve světě. Když si návštěvník výstavu projde, tak získá opravdu povšechný přehled o tom, co se tady dělo a děje. A zajímavý určitě pro ně bude taky zkusit si potom znalostní kvíz, který máme spuštěný na webových stránkách, což je vlastně druhá část této výstavy. Věříme, že tam ty odpovědi nejen pro znalce jsou vtipný, takže ten, kdo opravdu vydrží u těch, myslím, 56 otázek a projde až do konce, tak se může dostat na výsledkovou listinu. Ta výstava bude dostupná i po skončení tady té fyzické podoby právě na webových stránkách. Takže kdykoliv později může kdokoliv navštívit adresu hernibrno.cz a tam se podívat na podobu těch panelů, kterou tady už minul, vyzkoušet si ten kvíz. Už teď máme zájemce z jiných měst, konkrétně z Boskovic, který poptájí vlastně zapůjčení tady té fyzické podoby těch panelů do své lokality. Takže doufáme, že ta výstava bude trošku putovní, minimálně po tom Jihomoravském kraji. Nejdřív vznikl jakýsi obecný scénář toho, co se vlastně na té výstavě se mohlo objevit. S tím, že jsme si to v klastru odsouhlasili a následně jsme oslovovali jednotlivá studia nebo lidi, kteří by mohli vlastně dodat materiály k té výstavě. Bylo pro nás trošku obtížné některé studia vlastně přesvědčit nebo vysvětlit jim, o čem to je, protože se ptali, co za tu promo akci vlastně chceme, kolik je to bude stát. A takže vysvětlit jim, že jde opravdu jako nějaký faktografický až historický údaje,
který by se snažil jenom takhle zmapovat, co se tady u nás děje. Bylo obtížné, ale nakonec paradoxně se vlastně sešlo mnohem víc materiálu, než jsme potřebovali, takže jsme byli z některých studií opravdu zavalení různýma screenshotama a fotkama a podobně. V té chvíli jsme ještě nevěděli, jaká nakonec bude ta podoba výsledná, takže se na tu výstavu dostal opravdu jenom zlomek toho, co jsme dostali. Nejtěžší bylo samozřejmě sehnat materiály těch opravdu starých věcí. To znamená projektů, který tady tehdy dělal Petr Vochoska, začátku prostě těch studií a podobně. Protože jednak tehdy rozlišení obrazovek nebylo, nedosahovalo kvality dnešních tisků a podobně, takže něco takového tisknout je složitý. A druhá, ty materiály historicky už nikdo takhle dlouho neuchovává. Takže nakonec vlastně těch 30 let herního vývoje, herní tvorby, jak jsme to pojmenovali, vyplynulo úplně náhodou. Když jsme vlastně takhle mapovali, kam až sahá ta historie herní tvorby na Jižní Moravě, tak jsme právě došli k tomu, že v roce 1993 Petr Vochoska tehdy vydal vlastně, nebo byla to vydal, nebo poprvé distribuoval českou hru, což bylo rok 1993.